návštěvnosti a tentokrát to bude dokonce v Národním parku Šumava porovnání metod monitoringu. A bude přednášet Jan Melichár a je to příspěvek s Markétou Brankolovou. Dobrý den, děkuji za pozvání a zařazení na program. Já budu prezentovat vlastně průběžné výsledky projektu, který řešíme v současnosti v rámci Technologické agentury České republiky a naším cílem je vlastně vytvořit harmonizovanou metodiku na porovnání různých typů vlastně monitorovacích technik a vlastně říci, za kterých podmínek ten typ toho monitoringu přináší data vysoké kvality, dále, které metody jsou vhodné pro specifické cíle monitoringu návštěvnosti v daných územích a samozřejmě dále vlastně diskutovat úskalí agregace, ať už teda prostorové nebo časové extrapolace potom v tom daném území a čase. Samozřejmě, co se týče střetu zájmu péče ochrany v daném území a na druhé straně teda nabídky turistické infrastruktury, tak ten monitoring návštěvnosti samozřejmě přináší teda potom informace o nějakým optimálním teda využití té krajiny. Já samozřejmě pro stanovení té optimální míry je potřeba teda dostatek kvalitních dat o návštěvnících, teda nejenom o těch tocích, ať už z hlediska času nebo té prostorové distribuce, ale vlastně charakteristikách, chování, názorech potom těch návštěvníků. Podle toho se liší ty metodiky nebo ty techniky vlastně toho monitoringu. Zde pro srovnání v té připravované metodice, která bude certifikovaná AOPK koncem roku, tak samozřejmě ten monitoring je poplatný teda cíli, pro který vlastně ten monitoring děláme. Vesměs u nás se objevuje ten první, to znamená monitoring toků vlastně návštěvníků v daném území, aby se sledovaly vlastně environmentální dopady návštěvnosti. Co dále se sleduje, tak je prostorové rozptýlení návštěvníků v území s cílem identifikovat určité problémy, třeba jak dané lokality jsou přelidněné, kolize aktivit pěších život turistů, případně dostupnost lokalit pro různé výkonnostní skupiny. My si vystačíme vlastně s odhadem návštěvnosti, ať už z personálního monitoringu nebo z automatických sčítačů. Dále potom jsou jiné typy cílů, jaké monitoring, třeba poptávky po návštěvnické infrastruktuře, teda třeba parkovišť, případně změny teda rekreační poptávky v důsledku zakázání vstupu samozřejmě nebo cenových regulací, či v důsledku třeba neplánových změn typu kalamit, disturbancí nebo nějakých strukturálně ekonomických faktorů. Samozřejmě další jsou odhad třeba ekonomických dopadů, přítomnosti teda té režimu té ochrany. A další teda může být monitoring teda těch názorů samozřejmě, preferencí těch návštěvníků v tom území. Jaká je současná praxe v České republice, tak na mnoha místech teda probíhá kontinuální monitoring pomocí automatických metod sčítání. I v minulosti teda proběhly další i kvalitativní, vlastně byly nasazeny kvalitativní metody monitoringu. Problém z hlediska potom té srovnatelnosti je, že nepřináší vlastně srovnatelné odhady, protože oni nepopisují dostatečně způsob výběru těch lokalit, případně rekrutací jednotlivců do vzorku a samozřejmě postup potom korekcí těch odhadů. Takže je velice obtížné potom srovnávat ty jednotlivé data mezi těmi jednotlivými vlastně studiemi. My jsme teda realizovali pro ten projekt na dvou pilotních lokalitách v České Moravě a v Národním parku Šumava. Nasadili jsme několik
několik vlastně typů vlastně monitoringu. Zde je vlastně jenom přehled charakteristik těch monitorovacích metod, ať už že se vlastně realizují ve větší míře teda v zájmovém území, to znamená v té lokalitě, nebo je možné samozřejmě dělat šetření a monitoring v rámci obecné populace, teda nepřímo v té lokalitě. Dominantně teda u nás se řeší teda ten kvantitativní monitoring, typu teda sledování toku nebo návštěv v tom daném území, ale samozřejmě je to někdy spojeno s kvalitativním či názorovým vlastně monitoringem. Lze samozřejmě využívat i jiné typy nikoliv přímých, ale i nepřímých vlastně sekundárních dát, třeba o zaplaceném teda vstupném či parkovném. A samozřejmě každá ta metoda má svoje teda výhody i nevýhody, které se potřeba uvědomit. My jsme teda aplikovali ten automatický monitoring, kdy data byla právě sebrána společnosti monitoring návštěvnosti. Mimo to jsme teda, co se týče kontinuálního měření, vlastně využili monitoring využití zbytkových dát mobilního operátora a dále jsme dělali vlastně velká dotazníková šetření, vlastně osobní rozhovory v těch dvou pilotních lokalitách. Co se týče Šumavy, tak nás zajímala centrální část té Šumavy, Modrava, vlastně Kvilda, ale potom i ty severní a jižní části, to znamená ta prostorová distribuce Prášnicko, vlastně Stožecko. Takže tam byl mix, kombinace těch metod. Samozřejmě potřeba si uvědomit v rámci toho kontinuálního monitoringu a osobního monitoringu, že vesměs přináší data vlastně o návštěvách, to znamená párech nohou, které projdou tím daným profilem. Ale otázka je potom pro tu zprávu, jakým způsobem agregovat ta data v prostoru a v čase, to znamená extrapolovat tu návštěvnost vlastně na širší území. A samozřejmě pro naplnění těch cílů, které jsem prezentoval, je otázka, jak zjišťovat potom unikátní návštěvníky. Samozřejmě tam je široké spektrum o tom problému a nutná korekce těch dát. Zde budu teda příklad korekce vlastně, řekněme, odhadu teda návštěvnosti pomocí teda automatického kontinuálního monitoringu na lokalitě Prášovské jezero a korekce ve vztahu teda k unikátním návštěvníkům. Nás zajímala přístupová cesta u bližších děr na Prášovské jezero, kde teda probíhal ten kontinuální monitoring a ve vybrané dny před sezónou, sezóně hlavní a po sezóně potom i personální monitoring. A v případě jednoho dne, teda z hlavní sezóny, tak odečet návštěv vlastně ze sčítače bylo 435 průchodů. Co se týče počtu návštěvníků, tak v té lokalitě se pohybovalo v obou dvou směrech 308. Ve směru Liščí díry vlastně 290 návštěvníků. Co s tím? Co se týče odečtu sčítače, to číslo 435, tak samozřejmě je tam vliv toho, že třeba lidé jdou vedle sebe, nebo že projde zvěř. To znamená, používá se kalibrační koeficient, který se zjistí vlastně na základě personálního monitoringu během několika hodin, respektive dne, a kalibrovaný počet návštěv se teda přepočte na základě toho kalibračního koeficientu. Pokud my víme, kolik unikátních osob navštíví danou lokalitu nebo danou stezku, tak je možný vlastně vypočítat koeficient přepočtu návštěv na počet návštěvníků, který je v tomto případě nižší. Jenom upozorňuji, že ten kalibrační koeficient, my jsme to zjišťovali i v jiné dny, v jiné vlastně dny té sezóny, mimo sezóny na jiných lokalitách, on variuje v tom čase. To je potřeba potom si dát na zřetel, že to potom ovlivňuje na ty výsledky. To je jeden vybraný den, pokud my vlastně chceme extrapolovat data na
širší teda období té sezony. Zde bylo období umístění toho sčítače, víme, kolik bylo průchodů, tak jsme schopni pomocí teda koeficientu přepočtu návštěv přepočítat teda odhad počtu návštěvníků v té dané lokalitě v období umístění toho sčítače, případně potom extrapolovat v poměru teda toho období sezóny versus období, kdy byl umístěn sčítač na celou sezónu. Ta ilustrace jsem zapomněl. Další vlastně otázka je, co chceme dělat, když chceme zjistit celkový počet návštěv širšího území, ne té konkrétní lokality. Zde teda je vymezený území okolí Prášil, to znamená nejenom toho Prášilského jezera, ale i Polední a další vlastně cesty v tom daném polygonu. My jsme teda pro to porovnání a tu komparaci vlastně využili data mobilního operátora T-Mobile, který vlastně pro dané období odečetli data vlastně my jsme porovnali teda s datama vlastně z automatického sčítače, opět je možný teda vlastně zjistit korekční koeficient procenta návštěv s právě tím odhadem za to širší území a vlastně tak vlastně přepočítat potom té odhady návštěvnosti vlastně na další teda období. Samozřejmě problémem té extrapolace je to s kontinuálním monitoringu, ať už personální nebo automatického, tak je, že potřeba korigovat to, pokud ten návštěvník navštíví více profilů, kde ten monitoring vlastně se realizuje. To je samozřejmě problém. A případně vlastně zohlednit opakované návštěvy v tom území během sezóny. Takže potřeba potom korigovat odhady té návštěvnosti pomocí buď teda dotazníkových šetření nebo GPS trackování, případně mobilní signalizační dat. To přeskočím. V rámci té harmonizované metodiky my teda připravujeme to, jak ta daná technika vlastně, k čemu je vlastně nejvhodnější v podmínkách teda České republiky a co vlastně reprezentují ty data, které ta daná technika vlastně přináší a samozřejmě výběry je úskalý a samozřejmě i té výhody, proč vlastně danou techniku nasadit. Samozřejmě potřeba si uvědomit závěrem, co ty data reprezentují, návštěvy nebo návštěvníky, jak byla ovlivněna data generováním procesu toho sběru a vlastně na co jsou ty odhady citlivé, ať už kalibrace nebo potom korekčních koeficientů, ať už teda odhadu pro širší území, či zachycující více návštěv během toho období, či pro více monitorovacích lokalit daný pobyt. To se teda závěrem a tím bych ukončil tu prezentaci. Děkuji. A teďko budeme mít poslední, protože už vidím, že jste taky poněkud unavený, tak bude taková menší spruha. Poprosím paní doktorku Páskovou, která nám to řekne zase trošku z jiných úhlů. Má příspěvek turismus v přírodě, udržitelnost, přírodní identita a spiritualita, prosím. Takže to jsme samozřejmě zvědaví, jak to s tím všim je. Takže já nevím, jestli tě mám představovat. Jednak jsi služačka, jednak z Univerzity Hradec Králové, Fakulty managementu a informatiky a jednak z MŽP, kde má na starosti Radu národních geoparků. Tak děkuju moc za představení. Já samozřejmě určitě to téma je velmi široké, kterého jsem se chopila poslední léta a určitě vám nemluvím, jak to je. Je to samozřejmě obrovský otazník, jak je to s naší přírodní identitou, s naší přírodní spiritualitou. Celkově
mě osobně zajímá poslední léta. Myslím si, že to téma udržitelnosti je daleko širší, než je často vnímáno. Bývá vnímáno jaksi hodně technokraticky nebo zúženě v tom směru, že se bavíme o ekonomice, bavíme se o ekologii nebo řekněme environmentalistice, bavíme se o tom dopadu na společnost. Jsou to tři rozměry udržitelnosti, nicméně je tu i ten jakýsi čtvrtý rozměr duchovní, řekněme. A to se nebavím o teologii vysloveně, ale opravdu o spiritualitě v nejširším slova smyslu. Jsem přesvědčena, že kromě problému, že si ztrácíme nebo poškozujeme svým pokrokem a snahou vlastně posunout civilizaci někam, což je veskrze dobrá věc, tak zároveň, že poškozujeme to přírodní prostředí, z kterého vlastně ta civilizace vyrůstá. Myslím si, že ten problém kromě tohohle, že vlastně příroda kolem nás zůstává na frak díky nám, tak je tady ještě jeden možná větší problém, který je příčinou toho, že jaksi dochází ke ztrátě přírody v nás, jako v lidi. Příroda v nás. My jsme součástí přírody, a to přírodno v nás, ta přirozenost, živočišnost, to, že jsme vlastně živočichové, to, že přestáváme být trošku těmi živočichy a vydělujeme se z té přírody, tak samozřejmě má dopad potom na to, jak se v té přírodě chováme a je to vlastně ta klíčová příčina. To jenom pro úvod. Vůbec netvrdím, že se máme vrátit na stromy, jenom tvrdím, že je to ztráta, která může být nevratná a která může být velmi závažná. Já proto jsem chtěla udělat víceméně takový letmý přehled, jaké vlastně jsou ty základní kategorie přírodního dědictví, když se o tomhle bavíme. A dojít vlastně až k tomu nehmotnému dědictví, kde součástí toho je vlastně i takovéto přírodní nehmotné dědictví, o kterém se často nemluví. Vzala jsem to z té globální úrovně, omlouvám se za angličtinu. Myslela jsem třeba i na ty mezinárodní slovenské, kteří už češtinu zapomněli, tak aby měli tu možnost. Tak samozřejmě to nejčastější je to přírodní dědictví, světové dědictví lidstva, World Heritage, UNESCO, všichni znají, bohužel turismus to uchopil jako svou turistickou značku, o tom by se dalo taky dlouho povídat, ale to se konec konců děje s každou ochrannou značkou i národním parkem, že se říká zde něco jedinečného. Je to konec konců i to, co říkal kolega, když se prostě někde řekne, že něco jedinečné a mělo by se to chránit, tak všichni tam vlastně chtějí být, protože je to výjimečné. Takže to platí i pro to světové dědictví, každý, kdo má cestovní kancelář a někde se vyhlásí, že je nějaká nová lokalita světové dědictví, hned to zařazuje do katalogu cestovní kanceláře. Těch přírodních v dnešní době je kolem 200 na světě a vzhledem k tomu, že 1000 je jich přibližně všech, tak vidíme, že vlastně z těch všech přírodních i kulturních je pouze pětina přírodních, protože tam je ta náročnost vlastně na tu panenskost, na tu divočinu velmi náročná, tam nesmí být síla a vlastně to se to žádná civilizace, včetně teda těch smíšených, které je úplně minimum, protože to musí splňovat obě kritéria, i tedy pro tu kulturní, i pro tu přírodní. V České republice samozřejmě nemáme, jak víme zatím žádnou ta debata o Česko-Saském, že jsem řečena o Švýcarskou probíhá. Kulturní krajina, o které tady kolega hovořil ze Slovenska, spadá do kategorie kulturního dědictví. A je velká debata dlouhodobě v UNESCO, jestli to tak má být nebo nemá, protože jsou mnohé krajiny, tohle je například z Ámur, Andenes, takzvané ty Darnesy, jsou ovšem mnohé kulturní krajiny, kde je ten prvek toho přírodna, které jsou zařazeny v UNESCO, kde ten prvek přírodna je úplně minimální. Takže je velmi jako otázkou, zda jedna má být třeba samostatná kategorie kulturní krajiny, tak aby to nebylo prostě automaticky bráno jako kulturní statek. No a pak biosférické rezervace, tak tam samozřejmě ten vztah k tomu turismu je už, jako bych řekla, trošku menší. Protože všichni asi sami dobře víte, že to, co jsem říkala, že platí vlastně o tom světovém dědictví, že je to fakt velmi silná a možná nejsilnější značka cestovního ruchu. Tak to prostě je, tak u těch biosférických rezervacích to asi naštěstí pro ochranu přírody zatím tak až nefunguje. Není to prostě takto známé a profláklé. A samozřejmě ten hlavní záměr všichni známe, to
podstatě to pěstování stavu člověka a přírody, ale mám pocit, že se to tak úplně reálně neděje v tom smyslu, o kterém jsem hovořila, že vlastně člověk by měl jak si znovu nalézat tu cestu v přírodě a najít ta pouta v přírodě, že je to jeho matka, matka příroda, která ty všechny ekosystémové služby mu každou minutu v podstatě vyrábí a my to nedocenujeme. Tam máme těch šest tady lokalit včetně tady těch šumovských rašenů, jedna tady kousíček. Příklad Skrkonoš samozřejmě, pan Český. Ale tady ovšem se dostáváme k problematice biodiversity, která na jednu stranu, vzhledem k tomu, že Česká republika je ve středu nejcivilizovanějšího kontinentu, je vzhledem k tomuto naší zemi relativně nadprůměrná, ovšem například ten úbytek obojživelníků je víc než markantní. A hovořím o tom proto, protože samozřejmě v dnešní době je poměrně aktuální ten návrat těch některých šelem do naší krajiny, do naší reality a pro turismus je to zatím poměrně kontroverzní věc. Měli jsme některé debaty se studenty, kteří to vnímali dokonce jako vlci medvědi, jako problematické protestní ruch, strach z těchto šelem, protože už jsme přestali vlastně i znát, nakolik tato zvířata mohou být nebezpečná pro člověka. Bohužel je to realita, že dnešní vysokoškoláci v podstatě o tom nevědí téměř nic, pokud nestudují tedy přímo zoologii. Na druhou stranu je to obrovská atraktivita pro cestovní ruch. Na safari všichni jezdí, zejména vlastně za pozorováním zvířat. A Šumava v tomto národní park je v podstatě pionýr v tom ekoturismu, v tom pozorování přímo jako ekoturistického programu pozorování zvířat. Pak jsou samozřejmě ty Ramsáry, já jsem předtohla, pardon, s těma rašivým, že tam to patřím samozřejmě tady, ale Šumava je samozřejmě celá, nebo respektive větší území než národní park biosferickou rezervací a má jedno tady k dokonce z těch 13 ramsárských rašivým, že jsem před těma, pardon. Takže to je vlastně další z kategorií a tady ten stav cestovní ruku, taky Ramsar rozhodně neslouží jako značka cestovní ruku, jako je tomu světového dědictví, nicméně rašeliniště samozřejmě jako taková určitě atraktivní jsou a tam je samozřejmě nutné budovat patřičnou infrastrukturu, aby nedocházelo vlastně poškození nebo samozřejmě aby nedocházelo konec konců ani ke ztrátám na straně těch návštěvníků. I když někdy třeba by to bylo. Globální bioparky, to je samozřejmě nová, relativně nová kategorie tady v těchto UNESCOvských značkách, jako kdyby. A tam je zajímavé to, že vlastně tím hlavním posláním těch bioparků je právě ten vztah člověka a země jako takové. To geo je opravdu jako země, z řečtiny pochopitelně Gaia, matka země, nebo bohyně země. A je to vlastně takto široce rozepřené, ty bioparky mají umožnit vývat vlastně poznávat, jak že funguje ta planeta země, všechny souvislosti, jak konec konců i to, ta neživá příroda vytváří podmínky pro to živo a to vše dohromady formuje kulturu životní styl člověka. To vlastně je účelem bioparku, aby tohle lidem nějakou poměrně záživnou formou vysvětlili a potom samozřejmě sekundárně, aby tady tím místní obyvatelé případně to sdělovali ve svých příbězích těm návštěvníkům. Já bych o tom mohla pochopitelně hovořit dlouho, ale nebudu, zatím máme jeden globální biopark v českém ráji. Nebudem se zabývat kategoriemi z hlediska jejich hierarchie. To je asi úplně na jinou debatu. Tady čistě letmo obrazově, vizuálně, co vlastně ty bioparky všechno řeší od vědy až právě po ten bytostný vztah člověka k přírodě. A samozřejmě, jak tady ekologové naznačili, v podstatě ta ochrana kulturní diverzity je velmi, velmi silně svázaná s tou ochranou biodiverzity, z toho důvodu, který jsem už řekla. A právě to nehmotné kulturní dědictví svým způsobem, kdybychom se podívali na kategorie, máme tady čtyři v České republice, třeba ta jízda králů, tady výhled tradice. Tohle samozřejmě je v českém ráji, tvorba z toho Orobince je jediná dáma v České republice, která vlastně od svého otce
zachovala to know-how. A je to přímo navázané na přírodu, on přímo ten jednotec věděl, kde ten organek se nachází, nebo ten konkrétní druh, jakým způsobem to skladovat, jakým způsobem zpracovat, jakým způsobem to dělat. Ten kontakt na tu přírodu je přímo, přímo zásadní. A jedno vlastně z těch kategorií to nehmotného dědictví je právě tady o těch znalostech, vlastně, které se týkají přírody a vesmíru. A to přírodní národy, které v dnešní době ještě pořád žijí, není to jenom Papuánová Guinea, v těsném kontaktu s tou přírodou, tak z generace na generace různým způsobem si samozřejmě tady tyto znalosti, ekologické tradiční znalosti zachovávají. Není to jenom samozřejmě to, co jsem ukazovala, ale jsou to tradiční třeba i způsoby léčení, ta znalost těch léčivých rostlin, samozřejmě různé rituály, ale i kosmologie, ta znalost o tom vesmíru. To jsou všechno věci, které vlastně dneska UNESCO nebo poslední desetiletí vlastně se snaží zpětně od tady těchto přírodních národů získávat, protože vlastně zjišťuje, že často vědecké výzkumy dlouhodobě prováděné a draze placené docházejí často ke stejným výsledkům nebo k tomu, co vlastně tady tyhle přírodní národy někde v Amazonii vědí a pěstují už poměrně dlouho. Takže jakoby se trošku v tom cyklu vracíme. A protože tady není prostor, mě šlo samozřejmě o to hlavně nastínit vlastně tohle téma, otevřít ho, tak jenom říkám, že vlastně jestli něco se můžeme trošku jako učit, a rozhodně to neznamená návrat v tom kruhu, v tom cyklu na stejné místo, to je nějaká spirála, která jde dopředu a v kruhu, tak se určitě můžeme podívat na to, jakým způsobem oni mají vztah k té přírodě, nechci to idealizovat, je to samozřejmě, není to černobílé, ale v každém případě, když jste, já jsem v Nikaragui, v prostoru, kde civilizace téměř nebyla, přes měsíc a půl nějakým způsobem působila už dvakrát. Ti lidé tam opravdu, ty původní obyvatelé, čortegové, Madre Tierra, matka příroda, pro ně je v podstatě všechno. Oni to berou jako v podstatě opravdu matku, bubeční šňůra tam je. Oni vědí laicky, samozřejmě intuitivně a od svých předků, ne na nějakém vědeckém poznání, co všechno vlastně denodenně, a jak jsem říkala, každou minutu jim ta matka v podstatě jak je zásobuje. A úplně neexistuje nepřijatelná komerce s půdou. Oni říkají, že nemůžete půjčit s matkou, že není přece možné, aby někdo si koupil tam kus půdy, tam nějaké jezero. Prostě mi říkají to, co ti matka dává denně, spotřebuješ, ale akumulace vlastně toho pro ně je nepřijatelná, nepřirozená v podstatě základ všeho zla. Takže já to nechci vracet nikam jaksi zásadně naspět, tady jenom probudnu právě z té Nikaragui, může se to zdát úplně otržité od toho, co tady řešíme, nicméně tady je taky vykořeněnost. Samozřejmě Španělé, tady tu původní obyvatele 500 let se snažili od tohoto pouta, to pouto mezi tou přírodou a jimi v podstatě odseknout, protože to brali jako něco, co právě není civilizované. Všechny tyhle znalosti a včetně těch rituálů a kosmologie a tak dále se z nich snažili vytlačit. A dnes naopak je UNESCO a jiné světové organizace napadají, aby se k tomu vraceli a je tady snaha vlastně nějak reaktivovat tady tu jejich přírodní identitu a spiritualitu. A není to lehké. Ale já jenom tvrdím, abych to někam nasměřovala ten svůj závěr, to, že pro Šumavu, že to jiná realita a pro jiné vlastně oblasti, jako jsou například Karpaty, kde ještě tam minimálně za komunismu ty vědmy a tak dále fungovaly, ale pořád místní lidé, to, co má UNESCO je local indigenous knowledge, to znamená znalost, přírodní znalost vlastně těch místních a původních obyvatel. A to je něco, čeho bychom se měli chodit, ta prostě ještě existuje, úplně nevymizela, nějaké kořeny jsou. Seč třeba příklad Šumavy, ano, vykořeněné a tak dále, ale včera, co jsme viděli díky Vladimíru Sirovskému, ty 13 příběhů, tam přeci ukazovali, že už i tam, tady, na té Šumavě existují tradice, vztah k té přírodě, starostá z původy hutí, jistě řetbáři, a další, kteří tam stváří, kteří provozují určitá řemesla, která mají vazbu na tu přírodu. Takže jenom chci říct, i tohle je šance pro nějaký typ cestovního ruchu, který ovšem nejde po té masové rovině, ale je vlastně založen opravdu na tom, že bychom měli se spolu znovu identifikovat s přírodou a vlastně cítit, snažit se prostě navrátit do té přírody a pocitovat, že jsme její součástí
a ten cestovní ruch by dokonce k tomu měl pomoci. Ta příroda je unikátní, je jiná než v Krkonoších, tady ten turismus je jiný. A co víme i o těch návštěvnících, oni sami preferují jakýsi pelo na té Šumavě, je mističnost. A já jsem na svá poslala pár velký papíry, kde jsou ty Klostermanovy poznámky. A já si myslím, že on velice dopředu v podstatě těmi slovy vystihoval, co hrozí z hlediska toho masového české komerčního turismu. A myslím si, že to je docela velká výzva pro to naorientovat ten turismus trošku jiným způsobem, který by byl založen na těchto přírodních znalostech a na přírodní identitě a spiritualitě člověka. Takže se omlouvám, že to je takto široce rozpročené a je to určitě téma, která přivší snaze nelze zvládnout. Takže já děkuji vůbec za možnost otevřít to téma. Takže já děkuji. Podařilo jí zastavit, což je teda velký problém obvykle, ale nakonec se podařilo, přece jenom trošku šla do sebe s tím, že tady jako nemáme toho času na zbyt. Takže teďko máme 10 minut přestávky.